Dámy a pánové, vaše dny strašně zdravím a vítám vás u novýho videa tady z hry MX vs. ATV Legends, jak už sami vidíte a jak už samotný název tohoto videa napověděl, tak stalo se to, co jsem fakt už nečekal. Vyšel další velký update, který opravdu toho opravdu dost, přidal toho dost a změnil toho dost, si troufnu říct, protože tenhle ten balíček, který oni nazvali jakože takovým letním jako updatem, velkým updatem, já už jsem si popravdě myslel, že už to byl tam ten update předtím byl poslední, že už nějaký větší změny se prostě nestanou, ale staly se, šly do sebe a jak říkám, vydali ten super velký update, který mění něco z fyziky, mění něco z grafiky, mění něco, myslím si, že v online modu něco poupravili, to nás úplně tolik nezajímá. Přidali pár nových věcí, jak na jezdce, tak na motorku, konec konců vidíte tady monster polepy přímo na Kawasaki a nějaký další věci na svýho jezdce máte taky dispozici od značky FXR, co jsem teďka právě oblíkl. A i Alpine Star Přibu jsem si taky oblík tak jako do nova. Pojďte na to, hezký Monster Energy se nám to hodí k té Kawasaki, takže něco málo přidali prostě i od těch výrobců, těch věcí a tak dále. No a my se podíváme dneska na další průběh kariéry a to bude samozřejmě z motorek, jak už jsem taky si byl minule, tak taky tak se i děje a pojďme se jenom podívat, co si dneska zajezdíme a tím pádem my i odzkoušíme právě tady tím videem ten velký update, který tady oni sem přidali. Takže dáme kariéra. Určitě MX. Mám tady nedojete i nějaký ten Supercross, ale to bychom se ještě úplně nechtěl dneska věnovat. My jsme dlouho neměli outdoorový závody, takže pojďme si dát tady Bighorn Nation, budou to 250, kde si myslím, že mám taky Kawasaki, je to tak, taky i v té Monster Energy vlastně specifikaci, jsem se to krásně takhle připravil pro tohleto video, takže dáme a pánové, pohledně se usaďte, je to tady další díl z hry MX vs. ATV Legends, velký update a další nášup závodu, tak doufám, že vás tato video bude bavit. Abych se přiznal, tak tady tu trať jsem nejezdil, oni i přidali nějaký placený DLCčka, to jsem zapomněl podotknout, ale jo, myslím, že tady tu trať jsme jezdili, tu jsme jezdili konec konců s tím UTVčkem, ale abych se vrátil zpátky, tak přidali nějaký zase mapy, které si můžete zakoupit, samozřejmě ždímou z toho, co se dá, to nás úplně tak ten placený obsah tady nezajímá, nás zajímá to, zda se to pohnulo dopředu nebo ne. Takže dáme a pánové, jdeme na to, tady další závod Bighorn a MX vs. ATV Legends po velkým updateu, tak si získáme holshot nebo ne, no je tam holshot, sponsor challenge máme být do 5. místa a líp, tak to bychom mohli snad splnit, já si myslím, že to mohlo být v podě, tohle to bychom vyhrát úplně s přehledem mohli, zkusím si tady nějaký ty vipy, no tak musím teda říct hnedka takhle na úvod, tak jezdí se mi to líp opravdě, jezdí se mi to už takhle líp, takhle už to poznám, že to ovládání i ta fyzika je lepší, musím říct, že hnedka po třech zatáčkách je to o dost teda příjemnější. I přesto, že samozřejmě, jak jsem říkal už několikrát, tak oni některé věci už nezmění. To jsou takový velký zásahy do té hry, že některé věci nezmění, ale nedokážu si prostě vysvětlit, proč tenkrát tamto vydávali, tam tu hruzu proč vydávali, když to musím takhle s prominutím říct, proč si prostě nepočkali pár měsíců a nedoladili tu hru aspoň do takovýhleho stavu, jako to máme teď po těch dvou velkých updatech, prostě nechápu tomu, takhle zkušený studio, takovýhle prostě profíci a oni vydali to, co jsme prostě měli k dispozici na začátku, to se nedá se s tím vůbec, dámy a pánové, srovnávat, tohle to je fakt o dva stupně výš, než bylo to po tom vydání, to prostě byla hrůza a katastrofa. Já musím teda, že jsem se hodně bál, aby ta hra nezůstala tak, jak ji vydali. Ale musím prostě podotknout a musím je hodně pochválit, že samozřejmě i mezi těma pár menšími updatama, tak vydali tenhle ten velký update, který to prostě celý ještě víc ucelil, kdybych to měl takhle vyjádřit a ještě víc tu hru jako zpříjemnil a teď se to fakt dá opravdu už za mě teda v pohodě hrát. Je to, zase musíme si říct, nemůžete od toho očekávat, bůh ví co, je to prostě arkáda, opakuju to po několikátý už. MX vs. ATV vždycky byla arkáda, vždycky to bylo celý tak, abyste si tu hru užili, abyste v té hře třeba dělali nějaký ty blázní věci, aby to prostě byla velká zábava a tím pádem i velká arkáda. Takže musíte to tak brát, musíte to tak tomu přistupovat, že jo, hele, pokud si koupím MX vs. ATV, jakýkoliv, kupuju si plnohodnotnou arkádu, je to o tom, jestli si chci hru užít, nechci se trápit nad nějakou fyzikou, nad nějakou simulací, tak jo,
určitě do toho běžte, pokud nemáte úplně rádi, nebo pokud úplně neholdujete simulátorům, tak myslím si, že arkádově, jak už třeba MXGP nebo MXVS ATV Legends tady konkrétně, tak asi chybu neuděláte. To, jakým je to teďka stavu Legends, tak asi dobrý. Já za sebe musím říct to, že nečekal jsem, a říkám to po několikátý, nečekal jsem už žádnej větší update, nečekal jsem prostě nějakou větší změnu. Myslel jsem si, že už prostě to takhle bude, spokojíme se s tím. Jo, dobrý, máme tady Legends, nepovedlo se to a jdeme dál, možná počkáme na další díl, ale za mě tohle je přijatelný, tak jak to vypadalo hrozně na začátku, tak za mě je tohle to úplně v pohodě už a jak říkám, pokud na to bude sleva na Steamu, pokud to fakt bude za nějaký dobrý peníze, tak určitě do toho běžte, můžu vám to doporučit. Co se týče toho placeného obsahu, tak tam asi úplně nejsem jejich cílovka, myslím si, že nekoupím si ani jedno placený DLCčko, přijde mi to fakt jako zbytečný. A na druhou stranu je to licencovaný obsah, máme tam americký motocross, jsou tam prostě licencovaný tratě, tak jak se jezdí šampionát Americe motocrossu, ale za ty peníze to je druhá stránka, ta horší stránka toho, že oni neví prostě, co by za to chtěli. Oni opravdu neví, co by za to chtěli a pokud mě DLCčko stojí skoro stejný peníze, jako mě stála samotná hra, tak je asi trochu něco špatně a tohle to úplně není, jako si myslím, že cesta k tomu, jak to víc jako spopularizovat tu hru, jak víc proslavit tu hru. Hele, máme tady prostě takovouhle arkádu, super arkádu, máte tam prostě nějaký free obsah, to si myslím, že úplně tohle by byla dobrá cesta, tak jak jsem teďka zmiňoval, ale to, co provádí teď momentálně, to, že nám tady dali zdarma samolepy na kavu, jo, dobrý, to, že nám vydávají traťový balíčky jak na běžencím páse za neskutečný prachy, to je horší už a popravdě myslel jsem si, že vydají i nějaký balíček na věci, tak jak nám teďka přidali věci zdarma, nějaký tady do našeho šatníku, který si můžeme zakoupit přes hráčský peníze, nikoli přes reální peníze, mám ti na mysli, tak myslel jsem si, že vyjde prostě nějaký placený balíček, hele, máme tady FXR, nějaký sety, zaplaťte nám 300, k tomu nedošlo, z toho jsem docela překvapený a mile teda překvapený a tohle to jsem zase ocenil, že nabídli i něco hráčům, který nechtějí úplně tak platit, který nechtějí úplně investovat tolik do té hry. Já si teda myslím, že i spoustu hráčů se našlo, který si každý DLCčko zakoupí, který to podpoří, to je naprosto v pořádku, ale za mě jako za moji osobu je to prostě zbytečný a já si myslím, že si bohatě vystačím s tím, co tady je. Je teda pravdou, že tratě se často opakujou, těch tratí tady není moc. Zase na druhou stranu, jak už jsem říkal i předešlým videu nebo předešlých videích, tak ta různorodost těch tratí, tak jak jsou namotaný, ta nápaditost, to je prostě skvělý, to je opravdu bomba, to se mi na to moc líbí, ale těch tratí by tady mohlo být víc. Možná to časem přijde, možná opravdu v těch 450kách těch tratí bude víc, tam jsme ještě nedostali, tam se teprve dostaneme, takže možná předčasně to hodnotím, možná předčasně to haním. Ale za mě takhle na video, na druhou stranu, takhle si sama popovídat, zajezdit si, je to fajn, je to super, je to zase něco jiného na ty videa a jako za mě v pohodě, za mě úplně s přehledem v pohodě. Za pár momentů jsme asi měli být v cíli, měli bychom odjetý a tenhle ten první závod celkových dvou, my asi pojedeme ještě jeden závod a potom bychom to třeba nechali na další díly, to si myslím, že by byl fajn nápad. Já jsem tady odjel těm mým soupeřům, podívám se ještě, co mám za obtížnost, to je trošku divný, ale uvidíme. Podívám se, co mám za obtížnost, když tak si ji zvýšíme, mám pocit, že mám tu buď tu nejtěžší, anebo tu hard, ale těžko říct. Takže dáme a panové, jsme v cíli, vyhráváme závod na Big Hornu 250 Nation, tak to je super. Pocit, to je bomba. Tak máme tady, splnili jsme vlastně ten sponsor Rewind, to bylo super. To je 1300 bodů, takže něco tam zase malinko naskáče. A máme tady i shrnutí toho, jak to dopadlo. Získali jsme ho, jak jste mohli vidět, to je super. Toto byly i nějaký ty body, mám pocit, a takhle to skončilo dál. Samozřejmě nic neříkající jména. O co se tady nemáme úplně moc opřít, ale to nevadí. A to je to super běžný výsledky. 130 bodů zatím teda vedu, tak to je jako dobrý, to vypadá dobře s náma. No a jdeme na další event. No a jsme tu, Coffee Hill Nation. Popravdě zase tak bádám v paměti, jo, tohle to jsme taky jeli.
To si myslím, že jsme jezdili úplně na začátku. No a nevadí, škoda, pojďme si to zopakovat, pojďme si to připomenout a pojďme se pokusit třeba o další vítězství. Já se již tak podívám, jakou tam mám obtížnost a myslím si, že to jde změnit i za pochodu, takže dáme a panové, jde se na to, padne brána, jdeme na to. Tak to je to visí docela dlouho a už bylo startováno, super. Já si zkusím se tady podívat setting, gameplay, jo, je to tady. A tak pojďte, jezdili jsme semi pro. Já jsem si to myslím, že změnil. Je tady ještě go, tak zkusíme to změnit na hard a uvidíme, jak mi to půjde. Když tak bychom potom dali very hard. Uvidíme teda ten hard, jak nám půjde. Tak jo, jdeme na to, jdeme na to. To je dobrý, že takhle to jde změnit vlastně v průběhu. To ne v jakýchkoliv hrách, to prostě nezměníte. Tak jak to máte nastavené, tak to už tak zůstane a máte když tak možnost si to změnit po závodě, tak tady to jde přímo v závodě, tak to je jako hodně dobrý. Když se najednou rozmyslíte, že je to na vás moc těžký nebo lehký, tak si to můžete takhle změnit tak jako já. A už podívejte se na to, už nemáme takovej komfortní náskok, i když teďka jsem se dostal docela lehce dopředu. Tak máme tady co za challenge, reckless than free time, takže nesmíme spadnout víc jak třikrát, tak to si myslím, že bychom taky mohli splnit. I přestože, jak tady byla změněna ta fyzika, tak musím teda říct, že ne jako... Moc vám ta hra neodpustí na těch dopadech. Já teda musím říct, že když jsem tady párkrát jezdil i ten Supercross za kamerou, co jsem si tak jako zkoušel, tak některé ty dopady, které by vám hra odpustila před tím updatem, tak po tom updateu jsem jako docela dospadal, musím říct. A byl jsem z toho takový trošku vykolejený, takže jako třeba teď pojďte se na to. Takhle dopad, to bychom někdy ustáli, ale teďka prostě jsme spadli, takže... Tady zapracoval, jak jsem říkal, úvodu hodně na fyzice. Myslím si, že poznáte to fakt opravdu hodně, asi nejvíc to poznáte, když jste to jezdili před a po tom updateu, to si myslím, že v tom, tady to skočím nebo ne? Jo, skočím, dobrý, teďka by mě trochu hrklo, že bych to nemusel doskočit, ale teďka to nedoskočím. A chtěl by to už tu 4 padel, to si budem ještě muset počkat. Takže asi za mě jako, abych to dopověděl, tak nejvíc asi poznáte to, když jste tu hru hráli před a po tom updateu, to určitě poznáte asi jako já teďka nejvíc. Tak když do toho teďka skočíte, tak víceméně vám to asi jako nic moc neřekne. Ale myslím si a přijde mi to, že i ta hra je víc vyvážená, takže opravdu tam těch změn v tom logu, který oni tam zveřejnili, co vlastně všechno změnili po tom updateu, tak je tam opravdu jako veliký seznam věcí, veliký seznam prostě opravdu jako updateu, který oni změnili, takže fakt na tom zamakali, já musím je jako pochvalit, protože jsem se fakt bál, že to odfláknou, že se nebudou snažit hru vylepšovat, že to prostě tak, jak to vydali, tak to bude a já říkám, myslel jsem si, že to bude fakt velký průšvih, ale tohle to, co je teďka tady momentálně takovýhle stavu, na to, jak to vypadalo, tak tohle to už se v pohodě opravdu dá hrát a nedám ruku do ohně za tuhletu hru, to asi úplně po mně chtít nemůžete, ale tak spadneme více jak třikrát asi. To po mně úplně chtít nemůžete, ale můžu vám říct, že pokud chcete arkádu, pokud si chcete zajezdit, tak jo, tak určitě jo. Tak, jak to vypadá tady s náma, my jsme ve druhém kole ze tří, tak, druhý kole ze tří a jsme na pátém místě, celkem 16. Tak tohle to asi neskočím, to si myslím, že je hodně velký risk teda. I když tady přede mnou to skáčou, já bych tady nerad jako spad ještě jednou, ale vypadá to, že ještě jsme třikrát nespadli, protože jinak by to kolečko v tom by byl asi, mám pocit, že křížek. Tím, že jsme to nesplnili, takže teď si budu muset dávat velký pozor. No ale podívejte na to, změnili jsme, a teďka to bylo moc, teď už to neskočím, budu muset zabrzdit. Ale podívejte na to, změnili jsme vlastně z obtížnosti medium na hard a jako nemám to úplně jistý teda. Nemám to úplně jistý a teďka tady tak jako trochu... No tak teď mě tady vystrčí úplně ven. Mám pocit, že i ta obtížnost nebo ta umělá inteligence je taková víc klidnější, iž teďka se nám to úplně nevyplatilo. Tak mám pocit, že jo, že úplně tak do nás jako nestrká, že jsou víc jako v klidu. Tyjo, teď jsem tady skočil do posledního kola teda hodně podivně. 6. místo. A je celkově, podívejte se na toto rozhraní, je taky jiný, to si myslím, že jste si asi všimli, že i v tom hlavním menu to máme trochu jinak, takže jako asi tuhletu hru budu hrát častěji, než jsem hrál, myslím si, že jo, že dám tomu teďka ještě větší šanci než předtím, protože opravdu je to v pohodě, teď už je to fakt v pohodě za mě a já teď ten update hodnotím jako hodně podařilej a jsem fakt jako za to rád a
hra mi teda sedí mi teda ta hra víc. Myslím si, že také na oko to asi nepoznáte, ale opravdu musím uznat, že super. Že super a určitě tohle to není poslední video na tohletom kanále a já si myslím, že teď tu hru si zahraju i takhle, tak už máme tam křížek. Takhle ve volném čase, protože prostě dobrý, už dobrý, já jsem s tím spokojený. Tak, pátý místo, stále jsme na rozmezí toho pátýho, šestýho místa. A jak říkám, chtěl by to už ty 4 pare, 102 pare toho výkonu, já ten odpich nemám buhlý jako takovej a opravdu by to chtělo už ty 450, ale to si, jak říkám, budeme muset ještě hodně počkat. Teď jsem to skočil, depak, tam je hra respawnula zpátky, jsem tam letěl trochu mimo a propadl jsem se až na 10. 11. místo, tak pojďte na to. Obtížnost hard, jak nám dává teda zabrat už a není to tak úplně jako jasný, že vyhrajeme, takže asi si necháme a trošku se potrápíme do dalších závodů. Tak, 9. místo by to chtělo rozjet, já to prošlapu teda co nejvíc to, abych ty skoky skákal. Teď jsem tam, zase mi tady někdo vystrčil ven, to je ten samý úsek vlastně, kde mi vystrčili předtím. Tak pojďme, aspoň do té top desítky, to by bylo fajn. Tady ty rolety tady dáme vnitřek, tady mi to hezky sedí pěkně. Hop. Super, za chvíličku bude cíl, takže to pojďme zkusit. No, 8. nakonec skončil, vypadá to, že 8. Je to tak, no tak super. 8. místo na obtížnost hard, to je dobrý, myslím si, že takhle na začátek super. A sponzor samozřejmě Rewind, nebo ten sponzor jsme nesplnili, Rewind máme nějakých 130, ale myslím, že stále budeme první. Elliot Martine vyhrál, Stefan Rokanda druhý a Holly Shepard třetí. Také to vypadá průběžně, my jsme stále na prvním místě, tak to vypadá hodně, hodně dobře s námi a pojďme se pojít zase do toho našeho compoundu, kde to asi uzavřeme. Podíváme se, kolik nám ještě zbývá závodů a celkově se to tak trošku zhrneme, tady ten update a tady ten díl. Tak jo, tohle to bylo docela rychlý, pojďme se podívat sem, kolik nám ještě zbývá závodu, to mě docela zajímalo. V tom Nation zase si budeme muset promluvit s naším týmem. Pak máme nějaký 33 Cactus Run Invitational, tak to jsou takový ty dálkový už. Gold Racing Alpine Nation, tak už nás potom čeká zase opět vlastně v tom samém sledu, v tom samém gardu, tak jako jsme, to už je nějaký Supercross ATVS 250. No, já si myslím, že bychom se do dalšího dílu mohli dojezdit tohleto, co já jsem tady tak jako hezky načal. Tohle to bude docela těžký, musím říct, ten Supercross s tou fyzikou, která teďka momentálně je, tak ty nedoskoky budou jako hodně těžký. To se připravte na to, že budeme hodně padat a bude to těžký, bude to hodně psychicky jako náročný, si myslím, a bude to velký boj, ale tohleto bychom si mohli dojezdit, ty Supercrossové tratě jsou taky hrozně fajn. Takže příště se těšte na Supercross 250, VES to bude a to je pro tohleto video a ode mě úplně všechno. Dámy a pánové, díky za vaši pozornost, za vaši přízeň, že jste tady to video dokoukali až sem. Tady to byla hra MXRoss ATV Legends a jeden velký update, který tady oni přidali, který je strašně moc fajn a určitě pokud budete mít možnost si tady tu hru pořídit, tak už vám ji můžu asi s klidným a čistým svědomím doporučit. Takže dáme a pora, díky moc, mějte se krásně a motocrossu naslyšenou příště.